Lira 2013 proběhla ve Vémyslicích v pátek 27. září. Přihlásilo se nám 49 žáků a studentů z 16 různých škol. Každý z nich měl 2 minuty na to, aby se předvedl v co nejlepším světle. Na jejich výkony dohlížela jako vždycky 5členná odborná porota ve složení. Magistra Eva Friedbergová, členka sboru Národního divadla v Brně a učitelka zpěvu na Základní umělecké škole Alfonze Muchy v Ivančicích. Pavel Kolařík, spolumajitel nahrávacího studia H Records, zvukař, kytarista a studiový hráč. Pavel Dočkal, spolumajitel nahrávacího studia H Records, zvukař a kytarista skupiny Dreams. Magistra umění Beata Blašková, pedagog Základní umělecké školy Smetanova v Brně a bývalá solistka Janáčkova divadla. Petr Bende, zpěvák, skladatel a multiinstrumentalista. Autorkou a duchovní matkou projektu je magistra Dagmar Čeperová. Soutěž uváděli Denisa Kociánová a Jiří Liška. Přihlášení zpěváci byli rozděleni do 4 kategorií. V první kategorii, 1. až 3. třída, zaspívali Ela Řeřuchová ze Základní školy Ivančické Moravský Krumlov, Denisa Kloudová ze Základní školy Klášterní Moravský Krumlov, Tereza Fabiánová a Daniel Helman ze Základní školy Kravsko, Martin Kunčák, Marek Pečer a Zuzana Šteflová ze Základní školy Rybníky, Lucie Benáková a Kateřina Mašová ze Základní školy Vémyslice. Na 3. místě se umístila Kateřina Mašová, na 2. Lucie Benáková a 1. místo obsadil Marek Pečer. Cenu Petra Bende získala Denisa Kloudová. Čížečku, čížečku, ptáčku maličky, pověz mi čížečku, jak se jomá. Aj tak tak se jomá, aj tak tak se jomá, aj tak tak se jomá, tak se jomá. Čížečku, čížečku, ptáčku maličky, pověz mi čížečku, jak roste mák. Aj tak tak roste mák, aj tak tak roste mák, aj tak tak roste mák. V 2. kategorii, 4. až 6. třída, zaspívali tito soutěžící. Vojtěch Vespalec ze Základní školy Ivančické Moravský Krumlov, Jasmína Hnilicová a Jana Závišková ze Základní školy Klášterní Moravský Krumlov, Tadeáš Šalomon a Monika Šupková ze Základní školy Kravsko, Adéla Jakubová a Terezie Suchanová ze Základní školy Miroslav, Kateřina Kloudová a Magdaléna Šobová ze Základní školy Mikulovice, Vendula Košíková ze Základní školy Olbramovice, Viktorie Pečerová ze Základní školy Rybníky, Nela Hrdinová a Julie Ilková ze Základní školy Vémyslice, Eva Bárová a Kateřina Mutlová z Gymnázia Jana Blahoslava v Ivančicích. Na 3. místě se umístila Jasmína Hnilicová, 2. místo obsadili společně Nela Hrdinová a Jana Závišková a 1. místo obsadila Adéla Jakubová. Cenu Petra Bende získala Jasmína Hnilicová. Ve 3. kategorii 7. až 9. tříd jsme slyšeli tyto zpěváky. Anna Budkajová a Šárka Chvátalová ze Základní školy Hrotovice, Aneška Binková a Adéla Kunčíková ze Základní umělecké školy Hrotovice, Zdenka Hladká a Kristýna Mrkvičková ze Základní školy Ivančické Moravský Krumlov, Anna Hrůzová a Eliška Strnadová ze Základní školy Klášterní Moravský Krumlov, Eliška Pelikánová a Lucie Švarcová ze Základní školy Kravsko,
Klára Stixová a Barbora Kloudová ze základní školy Mikulovice, Josef Prášek a Věra Svobodová ze základní školy Olbramovice, Eliška Kocábová ze základní školy Oslavany, Blanka Horáková ze základní školy Vladimíra Menšíka v Ivančicích, Karel Dvořák ze základní školy Vémyslice a Lenka Svobodová ze základní školy Višňové. Třetí místo obsadil Karel Dvořák, druhé místo Eliška Strnadová a první místo společně s cenou Petra Bende získala Blanka Horáková. Jednou z lesa domů se nesa moudrý Ezop, potká vrabce, který brabence málem se zob. Brabenec se chechtá, Ezop se ho hned ptá, čemu že se na trávě v lese právě řechtá. Já, povídá brabenec, se taky rád hlasejtě chechtám, chechtám, když půpenecky se vinou letká. Ve čtvrté kategorii, která je určená studentům středních škol, zaspívali Adéla Rausová a Jan Sobotka z gymnázia Jana Blahoslava v Ivančicích, Sabina Kroutilová, Martin Novák a Vojtěch Němec z gymnázia Moravský Krumlov, Monika Kratochvílová a Barbora Kučerová ze střední odborné školy pedagogické Brno. Na třetím místě se společně umístili Martin Novák a Vojtěch Němec, druhé místo obsadila Monika Kratochvílová a první místo vyhrála Adéla Rausová. Cenu Petra Bende získal Vojtěch Němec. Zpěvák Petr Bende nejenže zasedl v porotě, ale samozřejmě i zaspíval a též nám poskytnul exkluzivní rozhovor. Sponzory této akce byly Městy z Vémyslice, Moravsko-Krumlovsko, TRO SRO, skupina ČES, nahrávací studio H Records, stavební a obchodní firma Miloš Ryšavý, A plus V Autobazar Rosice, Autocentrum Pohořelice, OSP Moravský Krumlov, Jaroslav Tichý, vinný sklep Rybníky, firma Fosan a mediálním partnerem akce byl 14-denní Zrcadlo.